Možná právě tady, jestli tady nějaký. Není. Jak zprovozním ten most? Kdyby to bylo kolo s nějakým řetazem, jakože namotaný na ten most, tak bych tam mohla tu páku a nějak to zase sundat dolů, ale takhle to není. It's attached to a rusty chain in the ceiling. Takže ten řetaz můžu nějak zničit? Proč ne? Ohohohoho. Výborně, Danieli. Vedeš si skvěle. Fuj, co je tohle za svinčík? Tady jsou dveře. Nebo teda spíš byly. O, já do ní můžu vlíst? Opravdu? Aha. Dobře. To byla sranda. Tak, super, poslední ventil tady. 1839. It is still early and Alexander is busy preparing for the ritual. Připravuju se na rituál. Seeing him this worked up makes me question why. What does he stand to gain? I realize he is curious about it all, but surely there must be. I must admit. Alexander chce získat sílu toho orbu. I realized we had but graced the orb's true potential. This might turn out to be more than escaping a creeping shadow. It might be the beginning of something truly extraordinary. A že to může být začátek něčeho opravdu neobvyklého. Ridek, je to je furt to samo. Tak, zhasneme si světla i tady, proč ne? A je to. V klidu, Danieli, máš tady světlo, jo, hned vedle, vidíš? Tak, co teď? Chodí nám tu nějaký zombík? Toulá se tu někde? Opuštěný jedinec? A jsem tady zpátky, co teď? Asi se radši posvítím, protože fakt nepotřebuji, aby se mi tady Daniel zbláznil. Kolik vůbec mám ještě? 45, Oh, co to bylo? Něco ve vodě. Ne, zombíci asi do vody moc nemusí, jo, co? Oni by se možná rozpustili. Aha, takže já zkusím doběhnout teďka semka ke schodům. Ve vodě pořád nic, to se divím, protože jsem to něco rozhodně slyšel. Já nevím, mám už tady něco dělat s tou nádrží? Oh, to jsem nechtěl, ne. Ne. Celý odznova. Ne, ve vodě 100% nic není, protože to by pro mě, po mně už určitě šlo. A to si radši režnu. Sem. Sem. To bylo skoro moc. A sem. Režnujem si, když nám tady někde pozasínal. Co teď? The voice went silent. No neříkejte, já vím, že to už nekvičí. Ale co s tím? Nevypadá to, že by se tu dalo ještě něco dělat. Takže asi, já nevím, já půjdu zpátky. To byl nějaký divný skok. Mě to trochu vymrštilo ten pád. Takže možná jsem nějakým způsobem zprovoznil ten druhý most nebo něco podstatného zařídil. Protože už fakt nevím, co bych tu mohl jiného udělat. Mrknu se na to. A ještě by mě zajímalo, k čemu mám pořád ten jeden předmět. Nepomůže mi, já nevím. Ta páka nevypadá rozbitá, ale stejně bych to zkusil. Tak, ne. Taky pořád nefunguje.
Teď musím zjistit fakt, k čemu je. Zkusím ho vyzkoušet na ty ventily, protože ty jediný s těma jde tady ještě hýbat, jinak jsem všechno asi už udělal. Tak, ty jsou hned tady vlevo. Teď to svaklo. Vy zpátky. Ne, zpátky. Ne, ne. Teď. Že bych to tím nějak zablokoval? Ne, ani náhodou. K čemu to potom je? A proč? Proč jsem prostě... Tam počkat, počkat, já vlastně mám hovadinu. Já jsem tu vodu vypustil, takže to znamená, že teď by tam měla být průchozí cesta. Všechnu tu vodu jsem vypustil do té obrovské nádrže. Takže teď už tam musí být fakt průchozí cesta. Možná si můžu znovu naplnit sklenici? Proč ne? Oh. Už to prý nepotřebuji udělat. Výborně. Další postup. To se počítá. Au. Co to sakra bylo? Au a znova. Aha, asi rozumím, asi rozumím. Tady to zelený, to je nějaký jed nebo co? Jak mě to moc dostalo? Moc ne. Fuj, to je to všude postříkané od krve ode mě teďka. No to je hnus. Stejně bych se tam podíval. Možná to po nějaké chvíli to přestane. Takže pokud bych to proběhl, tak bych byl v pohodě, zkusíme to. Jo. To si děláš srandu. Ne, ne. Počkat, už mě to nezabíjí? Už mě to nezabíjí? Au, zabíjí. A foul, venomous, stretch, steep, so bla bla bla, going, venom, bla bla bla, fatal. Aha! Já potřebuji nějakou vakcínu proti tady tomu. Takže proto mě tam nechce ani pustit. A kdy mám získat? Au, už mě nezabíjí, sakra. No, to je asi jenom jako to, asi na srdce nemá nějaký efekt. Potřebuji vakcínu. Co tyhle dveře? Nějaká změna? Ne. Kdy mám sakra sebrat vakcínu? Asi jen tady na druhé straně, že? Co mám teďka vlastně za úkol? Ne, špatně. Úkol. Find a vaccine, aha. Repair the machine powering the Eastern Bridge. No jo. Ale jak? To bude oříšek. Co to mám vlastně v úkole ještě jednou? Repair the machine powering the Eastern Bridge. Takže mám něco opravit. Co napájí tenhle ten most. Nefunguje, takže. Nefunguje. Takže hádám, že si zase pohrajem s těma závažíma. Co tam visí? Pokusím se skopírovat stejně, jak jsou na té druhé straně. Jo. Tak jsou zase na zemi, co? Jo, jsou na zemi. Takže to nejblíž u toho panelu je zároveň nejníž. Takže tohle. To není zrovna nejníž.
Snažím se nějak odchytit to místo, kde to cvakne, ale to se mi moc nedaří, takže to zkusíme z druhé strany. To je uprostřed, takže úplně vlevo má být to zhruba uprostřed někde. Zkusíme, jestli cvakne. Teď! Možná trochu. Ne, ne, zpátky. Běž zpátky. Tak a teď znovu. Teď to necvaká. Teď to cvaklo, aha. Takže. Co to vypadá, že to vlevo bude asi úplně nejníž. Že se to neřídí tím, že to má být u mašiny, ale jenom to zrcadlo obrátí. Zkusíme. Tohle by mělo být nejvýš, protože to uprostřed, to je úplně jedno. Teď to myslím cvaklo a... Co teď s tímhle? Pořád nic? Ne, točí se obráceně. Teď jsme úplně nahoře, tak to ne. Zkusíme ještě tohleto. Poladit. To se nechce ani pohnout. Teď to cvaklo. Trochu zpátky, nějak takhle. A tohle by teda mělo být někde mezi nima. To vypadá jako, že je to ono. Tak, a co máme tady? To mělo být u sebe možná trochu blíž, zkusíme to prostřídat o něco níž. Níž. A z toho otáčí obráceně. Teď to svaklo. To je nejhorší, když spolu, tak se začne otáčet obráceně. Tohle necvaká. Teď to cvaklo. Co s tebou? Ty jsi úplně nahoře, to ne. Nevím, jestli vy to můžete slyšet, ale já to slyším, cvaká to. Oh! Super. Mám očekávat nějakého zombíka? No, nemyslím si. To už bych ho viděl. Takže ty nám hádá zmizelo? Ano. Mašina je opravená, takže teď bude ten most fungovat, půjdeme na druhou stranu a tam budeme hledat vakcínu. Což je výborný, protože už se těším, až se dostanu tady z téhle mokré díry. Funguji. A výborně. Cože? Co to sakra? And we'll need a push to dislodge. Teď použiju tohleto, ne že? To asi ne. Já jsem si to myslel. S tímhle tím neudělám nic teďka, to je rozbitý. Potřebuje to... vzduchnout ten most. Já mám vzduchnout. Zkusíme stejně povzít nějaký kámen. A hodit po tom mostu. To by mohlo stačit. Ale já tam nedohodím. Musíme si s tím vylít na žebřík. Ne, já chci kámen. Ou. Oh. Tak jinak. Vyhodíme si kámen nahoru. To vypadá, že tam dopadl. A zkusíme to odnamtud.
Tak, teď bych tam dohodit mohl. Tak ne, to nefungovalo. Tak jak to mám potom sakra udělat? Zkusíme to ještě jednou a hodíme ten kamen na ten řetěz a ne do mostu. A nebo vezmeme větší. Tím líp. Je tam. Tak, zkusím trefit ten řetěz. Oho, výborně. Dneska se daří. Morgul? Co to má znamenat? No tohle je strašidelné. A to vám teda nebudu lhát. Tady se něco houpe ve vzduchu. O! Fuj! Vám tak pravděpodobně nepřijde, ale mě, když tu sedím ve tmě a pak chytnu takovýhle flashbang, to je něco nechutného. Další flashbang, nechutný. Takže, kde máte vakcínu? Chci svou vakcínu. Houpajíc se pro vás, hop. Ty pavučiny tady. Jsou fakt pěkný. Myš. Chcíplý myši. Ooo, sakra. Sem bych se možná neměl přibližovat. Kdo ví, co tady bude. Jak je zajímavé, kde jsem. Tady není žádný zdroj světla, kromě toho ve stropu. Oho, co je tohleto? Hm. 3 days now, this is ridiculous. Někoho tady zavřeli na nejmí na 3 dny. A evidentně to nebyl jediný člověk, kdo tu stál zavřený.